Milí diváci, sedím stylově v kufru vozu Dacia Duster, protože se nacházím na akci, která se jmenuje Dacia Picnic 2018. Dacia Picnic není nic jiného než sraz majitelů a příznivců vozu značky Dacia. A samozřejmě to není klasický piknik, je to přehlídka vozů značky Dacia. Je tady celá modelová řada, včetně nejnovějšího vozu Dacia Duster, to znamená ta druhá generace. A my se na to podíváme. Na piknik dorazilo obrovské množství lidí a to se samozřejmě neobešlo bez front, ale fronty nestály, odbavení probíhalo poměrně rychle. Piknik se odehrává v Šiklově mlýně, což je takový obrovský areál, jak můžete vidět tady v tom panoramatickém záběru. V tom areálu se nachází kromě tedy rozsáhlých ploch se zelení, kde jsou třeba i zubři, koně a tak dále. Tak je tady letiště, je tady tankodrom, je tady možnost kempovat, jsou tady i hotely a restaurace a tak dále. Je tady i nějaká aréna s pódiem, kde se odehrává program a co není vidět, je za obzorem je to takové westernové městečko, čili takový to znáte to z těch klasických westernů, dřevěné domečky stylové, je tam dokonce i amfiteátr, kde probíhají divadelní představení, jsou tam různé atrakce, například rýžování zlata pro děti a tak dále. Ale westernovému městečku se nebudu věnovat, to by bylo na samostatné video. My se podíváme hlavně na ty automobily. Aktuálně prodávané modely Dacia byly vystaveny v takovéto řadě a byly volně přístupné. Mohli jste si je prolézt, dokonale prozkoumat. Malé děti bavilo stále troubit na klaxon, ale to už k takové akci patří. Tak a tady už koukáme na ten nový Duster, je to opravdu ten nejnovější model, vidíte, že má trošku jinak posazený zadek, že i z boku vypadá trošičku jinak, má jinak čelní sklo a tady na těch fotografiích pak můžete vidět detaily. Dustera jsem si samozřejmě vyzkoušel, nejprve jsem srovnal sedadlo, abych seděl pohodlně, nebudu zastírat, že jsem nějaká žížela hubená, naopak, takže pro mě je velmi důležité, abych seděl pohodlně, nemačkal si pupek mi nezavadzal o volant. Volant je samozřejmě výškově stavitelný, stejně jako je výškově stavitelné i sedadlo. Pochopitelně sedadlem jde pojíždět dopředu, dozadu, jde ho i sklápět, to je snad normální. Co tam třeba není, je v Renaultu mám, že můžu si dělat tuhost zad, tak to tady nebylo. Další věc, která mi tam úplně nesedla, byla loketní podpěrka, ta v starém Dusteru, který mám, nebyla v základu, dala se dokoupit, ale byla i s úložním prostorem, zatímco tady je opravdu jenom takové malé malílko. Na druhou stranu se velice dobře se díky tomu jde dostat k upínání pásů, takže nebyl problém se na poprvé a naslepo v podstatě zacvaknout, což u starého Dustera je trošičku problém s tou opěrkou, že tam lojíte, abyste se do toho trefili a to samé má i spolujezdec. Nicméně poses je tedy dobrý, vedení těch držáků, těch sedadel, to boční vedení, aby člověk nevypadl v zatáčce, je celkem slušné. Někdo si stěžoval, že v tom starém Dusteru je to špatný, ale já teda nemám ten pocit, že by to bylo jo nějak špatný a není to výrazný samozřejmě. Jinak teda výhled z kabiny, když jsem si dal sedadlo na nejvyšší stupeň, to znamená samozřejmě nejvíc do výšky, tak nad hlavou místo je, ale už nevidíte ven, protože koukáte na horní hranu čelního skla, což teda, jako já teda přímé výšce samozřejmě, měřím nějakých 175 plus minus, nevím, člověk se zmenšuje stářím. Takže to nebylo dobrý, musel bych si to posunout ještě o jeden stupínek níže, pak by byl výhled výborný, ale zase bych neseděl tak vysoko, jako jsem zvyklý dnes, takže z tohohle mám trošku rozpočité pocity, jinak dosah všech přihrádek a páček a tak dále je naprosto v pořádku. A i na zadních sedadlech je dostatek místa pro cestující a pokud se podíváme do kufru, je opravdu veliký. Není to sice samozřejmě tak obrovský kufr jako třeba u Octávky, která je samozřejmě ale mnohem delší než Duster. Takto veliký kufr je naprosto vyhovující, u toho starého Dustera mám podobně veliký kufr a když mi to nestačí, prostě sklopím sedadla na růdu auta, cokoliv.
No, tak jste to viděli sami. Piknik samozřejmě zdaleka nekončí, ale já jsem nachodil asi 50 kilometrů, mám toho plný brýle, takže už takhle umírám ve stoje, teďko tedy momentálně v sedě. Tímto se s vámi loučím, doufám, že se vám video líbilo, že jste si z něj něco odnesli a těším se, že se spolu uvidíme někdy příště u videa na pro jistotu úplně jiné téma. Nasledanou a mějte se krásně. Tak a já teď jdu umřít.